Zdravím všechny kluky, pány, ogary, no zkrátka ty, kterých se týká mužská identita. Mé jméno je Pavel Chabiňok a chtěl bych vás pozvat na mou přednášku v rámci kanátního setkání mládeže ve Štípě, kde se můžeme na toto téma spolu blíže podívat. V dnešní době být mužem není nic snadného, gender nám to neulehčuje a ženy už vůbec ne. Těším se na vás, pánové.